Na chvíli se zastav, zhluboka se nadechni a vydechni. Pokud máš chuť, zavři si oči a nech se vést mými slovy. Pojď svou pozornost přenést ke svému tělu. Chvíli jej pouze vnímej. A nyní pojď svému tělu říkat tyto věty. Můžeš v duchu, ale také nahlas. Je to jen a jen na tobě. Miluji tě. Omlouvám se ti. Prosím, odpusť mi. Děkuji ti. Miluji tě, mé tělo. Přijímám tě takové, jaké jsi. Omlouvám se ti. Prosím, odpusť mi. Děkuji ti. Miluji tě. Přijímám tě. Omlouvám se ti. Prosím, odpusť mi. Děkuji ti. A pokud máš chuť, nyní za tyto jednoduché slova můžeš přidat něco. Miluji tě za co? Omlouvám se ti za co? Třeba za to, že jsem zapomněla, že ti neposlouchám, nenaslouchám. Odpusť mi co? A děkuji ti za co. Takže jestli máš chuť, tak pojď se mnou teď říct: miluji tě, mé tělo, a doplň sám sama za co. Omlouvám se ti a zase sám sama doplň. Prosím, odpusť mi. A děkuji ti. A teď chvíli pojď ještě opakovat tyto věty. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpusť mi, děkuji ti, miluji tě, omlouvám se, prosím, odpusť mi, děkuji ti. Miluji tě, omlouvám se ti, prosím, odpusť mi, děkuji ti. A pokud máš chuť, můžeš pokračovat. A můžeš třeba tyto věty posílat i nějakému člověku, který, ať už tě třeba napadne, vytane ti v mysli, anebo s ním máš třeba něco nedořešené, nebo ti ublížil, anebo to naopak může být někdo blízký. Ale za mě je důležité si dopřát čas a věnovat tyto jednoduché kouzelné věty sama sobě. A uvidíš, že když to budeš dělat pravidelně, tak se ti to vrátí, budeš se cítit lépe ve svém těle, sama ze sebou. Měj se krásně.